Francouzský prezident Emmanuel Macron dostal facku. Bylo to na jednom setkání s veřejností a ve chvíli, kdy se tam přiblížil k té zábraně a chytil jednoho jednoho pána tam za ruku, tak ve chvíli, kdy ho, kdy ho chytil za tu ruku asi moc ní chtěl potřást, tak ten dotyčný mu tou volnou rukou dal facku hned se na něj samozřejmě slítla ochranka, spacifikovala ho tam. To všechno můžete vidět na videu, protože samozřejmě jako všechno v dnešní době tak je natočené, je to zaznamenané. Uh, prezidentovi se nic nestalo, ale co je zajímavé a to vlastně bych tady chtěl víc probrat, tak to je postih, jaký on dostal, uh, protože už ho můžeme říct, takhle rychle to proběhlo, to v to, zkráceném řízení. řízení, a mám to tady přesně napsaný. Soud rozhodl, že si ve vězení odsedí čtyři měsíce, zbytek 18 měsíčního trestu, který dostal, je podmíněný. Ale to není všechno. Na to se váže ještě dvouletý probační dohled. Také má doživotní zákaz zastávat veřejné funkce. To mě překvapilo jako, že doživotní, ale OK. Pětiletý zákaz držet zbraně, Tak je v pohodě. A tříletý zákaz volit. Já teda nevím, jak je na tom české právo, ale neslyšel jsem, že by někdo dostal jako trest u nás, že by nesměl volit. Nějakou A hlavně, jako, co je to za trest nesmět volit? To je celkem. Není to náhodou nějaký základní, jako základní, základní právo. Základní právo prostě člověka jako mít právo volit. No, taky to mě to jako říkám, překvapilo. Že, hlavně jako, co, co tím jako vyřeší, jako že. OK, tak asi by nevolil Macrona jako, jako prezidenta. ale tak ať volí klidně někoho jiného, když tam chce někoho jinýho. Jako já bych pochopil třeba, že by mu řekli, já nevím, že, že dobře, ty veřejné funkce jsou teda jako docela hardcore, ale ještě bych to jako pochopil, a, ale jako zákaz zvolení. A on doživotně nesmí mít nic, žádnou veřejnou funkci. Veřejnou funkci, no. Ty jo, to je docela tesný, ale. A co bylo ještě no. zajímavý, uh o něm tam tak psali, že je to, je to ta 28 letý mladík, že se zajímal o středověké rytířské boje. A sám požádal o to zrychlené slyšení. A čas čas. Přesně tak. Na konci on tam řekl, že by rád vyzval prezidenta na šermířský souboj za východu slunce, ale je mu prý jasné, že by to odmítl. A když je takový fanoušek jako rytířů a takhle jako šermířských soubojů, nebo jak byly v dřívější době běžné, tak si myslím, že kdyby se tohle to stalo před lety, třeba v době rytířů a takhle, a on udělal něco takového, tak rozhodně žádný souboj neproběhne, ale, ale že ho popraví veřejně. Asi jo, pokud by někdo. Jako ve chvíli, kdyby udělal. šáhnul takhle, nebo napadl nějakého krále, panovníka. Tak si myslím, že, že tady to, že dostal trest čtyři měsíce ve vězení a tři roky, že nemůže volit a tak dále, tak za to by v dřívějších dobách hodně děkoval, ale pokud je fanoušek teda šermířských soubojů a, a tak dále a duchu rytířství, tak by si měl uvědomit, že asi dřív by takhle, takhle chce nedopat. A možná by si to rozmyslel.